Ne, Žanet. Vánoce jsou tady. Tak jdem na to, takže teďka to natáčíme a jediný Emmet je vlastně v týmu se židama. No, který vlastně... Maga, au. Teďka... pojďte, pojďte. A ty židé. Spoutám ty šípy prostě. Střílejte. Střílím šípy. No, takže to jsem zvědavý, jak dlouho nám to bude trvat teďka, protože jsme trošku posilili brány a budeme to tady hrát, ježiš, on spadl dolů z těch hradeb. Budeme to tady brát trošku brutálnějším způsobem. Já si to dám ještě heal, protože jsem měl nějak malou... Ty debile, vole, neles mi do ksichtu, jak tu bránu můžu zbořit. Taj kekel. Tady se někdo vrací zpátky. Tady, oh my god. Tady prostě pršej šípy normálně. Jo, chápu, vole, oni prostě mi pořád lezou do ksichtu, ty vole. Prej, ty vole, ty šípy kropěj, no to kropěj. Taková sprcha. Kdo chce sprchovat? Zdarma. S Vaterem měli jsme jsem dát 5. Já jsem říkal, že... Ježiš, jakej žid mi to zase zrušil. Jo, veď, to je úplně nejhorší, jako ty to bouráš a oni ti tam do toho lozej a pak... ono to schodilo s těch hradem dolů. Tak nechtěl bych, no. Kropíte je tam dole. Co má tady? Já tady běhám mezi nima. Ale už se někdo svatere všim toho, že si zadělal ten průchod tu potůčku. Ano, to jsem přesně i říkal, ale ještě. To ano. Prej nejde až zase na hitboxu, no to teda jde. Já tady jsem... Šmajra. Znát silně té svatera. Ty vole, kdyby jsi to tady viděl, já jsem mezi nima, tak jich je úplně hodně strašně moc. Jo, zabil jsem jich snad to nejvíc. Ale já si myslím, že příště by se klidně hodili jen ty kanony. Tam zase někdo letěl, kdo to byl. Stále jsem neviděla ty první výpisky, co jsme slíbil. Já mám to. Prosím. Víkty. Lol. Říkám, že jsem ještě neviděla, že bych je ráda taky viděl. On spadl dolů, někdo. Já jsem skočil dolů, zabijí mě tak všechny. Ano. Jo, zase další várka. On tam bude stál, což je. To je divný, tělo, je to jenom 51 hráčů. Co na tom divnýho? No, je na tom divný to, že jako jsem čekal, že tady bude plno. No tak za začátku asi bylo, ne? Jakože, když to bylo poprvé. Asi jo. No. Nebo minimálně to bylo víc než 50, bylo takových minimálně 80. Jo, problém, docházení šípy. Jak to? Jak to můžou docházet? No jako no. Z těch dispenserů dochází. Však se ti kouknout na ty schody, kolik jich tam je. No. On tam někdo stál normálně na těch šípech a nechal se rozstřílet. No. Jako nevím, kdo to byl, ale docela odvážnej, no. Ty žide, já tě vidím, svatere. Jak jsi letěl? Už jsou v té bráně. No, posledních 10 čípů. Tam někdo čeká fakt, že ho sestřelím, no tak jo, no. Jak sletěl, zase. Ne, oni mě schodili teďka. No. Tak šípy ještě lítají, ale některý už zase na prázdno. Jalcrafty, když jsem vám trefil nějakýma šípama mě. Někdo mě teda píše zase, že... je v hradě a nemá hacky a je u trůnu, no tak je to možný, protože jestli on se tam spavnul, tak už tam prostě je, že jo. Další píše, že je vevnitř. Tak to je blbost, musíte mít hacky, tam není kudy se dostat. No je, že jo, když on se tam spavne. No jasný, ale ne, spawn je nastavený jinde. No ale když on jakoby zůstane na tom místě přece. Ale teď my jsme portovali, oh my god. Všechny jsme portovali, no. No ale když se připojil až třeba teďka. No tak to už... To už je jejich chyba, no to jsou prostě blbci, čekal, no. Nic víc jako na to neřeknu. No tak se připojíláš teďka, to je jedno, že jo, ale tak jakože prostě, jestli tam budou rozbíjet tu bránu teďka v tom hradě, tak prostě blbí, no. Jo, oni už, to jste mě mohli říct, že tu bránu už prošli. Tak jedno už je jakoby zatím, ať ty, co tam jsou, že jo, nerozbíjí tu bránu,
Ať tam počkají na ostatní, vole, se nebo někdo běží, ty vole, ten letěl. Ale kde vy jste, jakože? Já jsem už to za druhou bránou. Oni už tady kutají jako tu bránu právě, tak jako. No, jsem za tou druhou. Tu po tobě, hajzle. A ne, ne! Upadni! Ale já jsem je pěkně rozsekal teda. Dobrý. Zapte všechny. Zapte! Zapte ho! Jo, jste dobrý. Už to rozbijí, připravte se. Nechte tam to lidi, ať to rozbijou, omega, netlačte se tam všichni. Hele, koukej. Hele jo. Schválně. Oh my god. Nech to tam. Počkej, ne? Já mám ještě lepší. Nein. Jako to, ale ono se přes to jde dostat, že jo? No však já vím, že jde, že jo? Musí jakoby... No ale to je chytrý, no, takhle to udělat. Hej, někdo tu má hacky? No, bohužel nevím, kdo. Hele, já to... Někdo vám... Stavať. Hele, někdo vám to parkouří přes to, hoši. Jak to? Nevím, on se dá přes tu horu parkouřit, ale fakt, že jo, já to zkusit. Jo. Ne, odsud se tam nedá dojít. Tak odkud to parkouří, holky. Jo, jasný, oni tady skočejí dolů, že jo, potom vyjdou nahoru na ty hradby tam tudy, vole. A potom to přes tu horu přes parkouři. Už? Víš co, svatore, víš, kvůli myslím. Jo. Kdo mě hituje? Já. Ty jsi mě trefil. Aha. Ježíš, ale no, tak rozbejte to už. Bacha, bacha, svatore, bacha. Bacha, bacha, bacha. Jak to ještě tinkne, víš co? Jo. Proč jsi nám postavili tu hlínu? Proč ne? Jsem jí zrovna měl u sebe, tak. Ještě mám 40, to se ještě využije. Víte to, že to můžu ničit jenom já a oni ne. Aha. Aha, Eme to může ničit, to je hajzlo. Daně. Ale jak ono se tam dá dostat, no. Ono akorát musel postavit. No, tady, jau, ty jsi je trefil. No, proč jdeš tam mezi ně, tyjo, já chcípnu. No a vole, ty mě zabije i. A prý jsem tě zabil i já. No, no. Tak ty jo, tak to je teda. Podle mě to se tam dostali už určitě tím zadem, protože... Už to mají nic. Oni už to tady rozbili tu, ne? Jo, už to rozbili. Pojďte k trůnu se vrtněte. Podle mě už tam u toho trůnu někdo bude, že jo? Jo, to je ono. Není. Ne jo. No někde tady někdo se asi flákat musí a tady někdo rozbíjel kus jakoby těch hradeb, takže... Ale tady budou celkem rychle, takže... Na to se připravte. Jo, pouštíš to tam. Další dávka. Ty hajzlové, vole. Úplně, to jak, jsou mrtky. Jak slyšíš jenom to? No, ale vy jak jste postali tu bránu, tak debil nějak ta láva, že jo, se zachytne na ní a už neteče dolů. Tak to jí musíme pustit víc. Pust to tam, je to tam. Chtěl vidět zvenku. Jau. Já jsem tady mezi nima. Aha. Se mi kilo. Jak to tam vypadá, to? Prej ty čubo. Nebude to tady, nikdo to tady nebude. Ježi, počkej. Jak to, že tam ta láva, jde tě to zavřený? Počkej, dá se tam dostat. Jo, dá. Jo. Ne, ne, ne! Hele, on to tady. Já budu střílet skrz lávu. Jau, a trefí mě, ty vole! Bože, bože. To cinká vždycky jak v DayZ-ku, tyjo. Tyjo, pěkně dostal. O sakra. Ne. Bacha, bacha, bacha. Jsou tady. My se tady zabijeme navzájem. To je dobře. Ne.
Co tady ty plaveš jeden blok pod druhý. Ty jo, ale ono jak je tady málo lidí, jak už je mnohem těžší vás zabít. No. To je. Ne, nepůjde sem nikdo dovnitř, ne, už jsou tady dovnitř, jsou tady dovnitř. Zapte to, zapte to, zapte to. Pomoc, pomoc. A. No. A true nemůj. Nahoře mě, někdo jste mě asi hitnul, no tak. True nemůj. Tak Emmet to vyhrál. Emmet je králové. Emmet je král celýho hradu. Královna. No jo, no. Aj zlové. Se tam ještě portnu jednou. Jsem tady. Já jsem vyjel proti ním, já jsem teďka u první brány a běžím furt proti ním. Mhm. U první, jo. A furt běžím proti ním. No ty se moc nesměj tady. Budeš mě hitovat, tak to teda ne, tak to teda ne. A už neběžím. Nikdo nebude na trůnu. Oh. No, tak to bylo poslední kolo teda. To bylo už asi nedáme. Kolo, no. Škoda, jo. Že jsem neviděl tu tekoucí lávu zvenku, ale mohlo to být asi dobrý, no. Já jsem tě chtěl Emaři zabanovat za to, že lítáš. Aha, hele. Hele, mám nápad ještě. Je to srčalo. Koukejte na to. Víš, jak jsi říkal o té láve, že se sem pak nikdo nedostane? Ne, nikdo už sem nepůjde do hradu, nikdo. Je, promiň, teď jsem tě hitnul. No. Ty, no, super, teď tam fakt nikdo ale nedostane. Oni tam prostě běhají do té lávy, víš co. Tak ano, takže prostě hrad byl obsazen, pozdě, smůla. Ale tak drželi jsme se docela statečně a dlouho, bych řekl. Docela tam pomáhali teda ty šípy na začátku asi. No, vám děkujeme za sledování tohoto videa a my asi budeme dělat ještě nějakou část další, co? Nebo něco jiného? Uvidíme, co budeme dělat. Dobře, no, tak se mějte, smějte, čus a zatím zdarec. Tam. No. Ne, teď poslouchej dobře, ty mlíková čokoláda z Chomutova. Něco se mi vysralo na mým moskvíči. Nevím, kde to chrčí, nevím, co to srčí.